Takže čau lidi, tady Marťas a já vás vítám u dalšího Let's Playe ze série Brothers LP. Dneska jsem tady pochopitelně s bratrem. Ahoj. Ano, no a myslím, že se můžeme pustit do hraní, takže pojď brácha za mnou. Jinak zítra jsou Vánoce, doufám, že se těšíte. Kdo střílí? On svýbo nás, ale je to náš. Jo, no tak jdem. Obsaď mě tam na tu vlajku úplně vzadu, jo. Jo. Bude běhat, nevím, víš co? Jo, to je hrozně takováhle chůze přes celou mapu. On je někdo zabíjí. Za mě někdo zabíjí. Byl jsem oživně, oživně, rychle. Dělej, než jsem přijel tamhle ten kokos. Jo, ty jsi takovej zpomalenej, tyjo. To je, ještě my nejsme začali nahrávat, tyjo, tak jsem si vytipoval takový místo, kde to začneme. A on než tam došel, tyjo. No hrozně, to jsme radši museli začít mimo hrát, tyjo, aby ho nikdo nezabíjal. Jo, tak, víš, tady je nějaký. Víte jo, kdyby si vzal příklad ze mě, takový prostě profi týpek. Pazman jak... Zabal jsem krokouši, jo, takže... Pazman úplně mega. Ale zabal jsem krokouši. Jinak by mě zajímalo, když se podívat takovýhle... Viděli jste to nějaký takovýhle vampír chvat, nebo něco takovýho? Ne, vampír chvat, je tam vlastně napsáno vampír. No tak tohle, kdyby mě zajímalo, jestli třeba někdo z vás ví, k čemu to je. A myslím, že je to něco jako boj na blízko, ale nejsem si jistý. Takže mi když tak dokumentu napište. No a teď si vypravíme. Jo, jinak dneska jsem si trošku zlepšil náladu. Že jsem koukal nějaký videa, myslel jsem si, že jsem jeden úplně z těch nejhorších let's playerů na světě, ale dobrý, dneska jsem se díval na nějaký jiný videa a zase tak hrozný nejsem. Jsou i horší lidi. Na který jsem dneska narazil. No, počkejte Shingovi. A krusy. Tak se štuhá. Dobrý, co? Právě. Kde vůbec seš, tyjo? To je hrozný. On je to Brothers LP, ale stejně v tomhle let's play se málo kdy vidíme prostě. Daleko jich potkám ostatní hráče, no super, teď někdo sundal. A prohráli jsme jak nečekané. Poslední dobou prohrávám opravdu dost často. Nevím, jak je to možný. Třeba, že je vás strašně málo. Já jsem jenom hrál sám, tak jsem viděl, no, že to... Že musíme byli tři, aby jich bylo asi 8. Mně ta mapa se mi hrozně moc líbí. Byla předána úplně jako nedávno, ale zase tak už to nějakou tu dobu bude, asi před 2 měsíci. Ale je poměrně nová a hrozně mě to na ní baví hrát. A máme tady novou Perius Part, která mě absolutně nebaví, ale necháme si ji. Opravdu tohle mise je jedna z těch, který nesnáším. Ne, doufám, že tohle video se mi podaří vydat ještě dneska. Ale jsem poměrně kokos. Nebo já bych to nazval, prostě idiot. Omlouvám se za sprostý slovo, ale... Mě to hrozně nutí prostě furt hrát, ale zase nechci přes samou hranici 30 minut, protože pak to renderovat, to je úplně absolutní peklo. A já jsem si nezměřil čas, kolik jsme začínali. No to moc jedno není, hele, jako... Já tady u toho pak nechci sedět, jo, 3 hodiny u renderování. No nic, no tak... nějakou tu chvilečku to ukončíme prostě, teda... Chvilečku, no. No hodinku rozhodně ne. Kde? Dobrý. No voláči mě.
Aha. Ty jak přesně jak jsem říkal, zpomalený, hrozně zpomalený. Teď já jsem něco potřeboval udělat. Hele, a nevíš, doufám, že jsem na začátku tohohle dílu říkal batech díl dírou. No a to bych mi rád říkal tím potrest jako minule. Už to prohodíme, ne? Zase použijem náš ultra super sprintík. Tež ten nuda, on chodí hrozně pomalu ten Gunner, tyjo, dělej pohni, pohni. To je nějaký amatér. No já bych řekl, že spíš nějaký amatér. Kvalitně ozdobená strom, ozdobený stromky. Teď si ho podám. Kuhej. Kuhej. No dobře, tak já jsem tu. Jinak na své trase hrozně moc těším. Určitě mi napište, jak se těšíte vy. Protože... Snad... No nic, nic, nic. Hlavně na zítra se těším z toho důvodu, že budu mít povoleno jíst cukroví. Teď už jsem teda nějaký jedl, ale tajně. Popravdě snědl jsem ho trochu víc. Ale tajně no, tak teďka budu už to mít oficiálně povolen od zítra. Řekl jsem úplně krátce moment překvapení, střílel jsem na ní a... Tady to nechápu, takhle vylezu semka na tu střechu a... Takhle, jdete, chcete vyskočit semka a... Nejde to. Tak ta holka u nich je první. Třeba je to smrtný. To koukám, že pan zpomalený je poslední, co? Uvidí na konci. To uvidím, no. To mě docela zajímalo, co uvidím. Jinak v pondělí a v úterý, ačkoliv, nebo přesně, abych to upřesnil, zítra a pozejtří, 100% mě nebudou videa, to vám zaručuju. Ačkoliv jsou prázdniny, tak stejně nebudou. Paráda. Asi typu, že hodně lidí se na tohle dívá v pondělí nebo v úterý 24. a 25. Takže mi už rovnou můžete napsat, co jste dostali po stromeček, jestli jste šťastný nebo ne. Já a bracha určitě doufám, že tam budeme mít nějaký parádní věci. Super, super. Super. Co, kdo tě zabil krokodýl? No, asi mi to vrátil, když jsem mu zabil v pamtí mapě. Že, ty to zabil jo? O, teda, tyjo, to je zázrak. No ale měl sniper. Samozřejmě zase to pomalá smíze. 8% jsem bral Gunnera. Byl mě nejlepší soldier, ale už jsem se prostě do něj tak vžil, že už prostě hraju jenom za Gunnera, ale hrozně mě štve to jeho pomalá fůze, jo. To je opravdu hrozný. Já mám nějaký pokládající dárků. Jaký dárků pokládající? Jak to vypadá nebo co? Ok, nebo můžeš to ukázat nebo ne? Ne, já to mám jako na knižku. Mám to nechávat teda. Já se na tohle podívám. Máte co takového? No počkej, ano. Ano, vážení diváci, vydržte minutku. Ne. Já nevím. Jaký dárky, to si děláš stránku, ne? Ty jsem ti to říkal před chvíli, že je to auto. Když to použiješ v autě, tak ti to auto vyskočí, ne? Aha! Přesně.
jsem tak dobrý. Hlavně, že jsem mu to říkal těsně před začátkem videa. Říkal jsem tak dobrý, že to nevím. No, to seš, no. To mě zajímalo, po kom seš, rozhodně po mně nejsi, to tě zaručím. Vyhrávám, já už mám 200 něco, takže. Čo, já se nějak propadám, co? Už jdem před tebou, má tisíc. Když se zase opravíme jejich vlajce, kde nás zase zabijel. Já to vidím. Aha. Dobrý, druhej. Hej, voláči, nevoláči, jo, už nemáš to. Tak je tady. Hej, nespokej mě na něho, nevím. Já tady pojď zabíjel, zabíjel. Už je tu hej, co myslím. Tak ho nevidím. Já už je, dobře. Hej, až budeš mu zase lékárnu, tak mě znovu ožit, jo. Dobrý. Ale víš, že když si mě strašně budu zpozit hrávat. Jo, já myslím, že je to stejný. Yes, vyhrál jsme. Ale má? Kolik? Určitě máš méně než já. Jasně. A nevšímejte si toho, co tam někdo napsal tamhle vlevo dolů. Nic jste neviděli. Mám 500 něco, jo? Já to nemám moc zakryt, takže se na to nedívejte. Ach jo. Nevím, proč tam dají ten odpočet, jo? Proč to rovno nemůže začít? Třeba se tam musí nahypovat někdo nějaký čínský. Hmm, jasný. Určitě. Třeba tady jinak teďka jsem se začal hrozně moc dívat na Kazmovu One Man Show. Teďka jsem se na to díval snad půl dne na ty One Man Show, hrozně mě to baví. Kazma je fakt super. Jsi jaký granát? Granáte? Tím to nastřílíme? Jo. No, nevidíš mě, nevidíš mě. Pojď mě oživit, pokaž. No, oživ. Díky. Já jsem si děkla. Jo. Kdyby si si dělal taky lékárnu, tak furt od toho neběháme. No, jasný, jasný. Ty jaký okay, dárek zase, to si děláš srandu. Tak on nám dělal bombu, já jsem říkal dárek. Hej! Granát. Tak ty chceš taky tu lékan. Já jsem 95. Jsi tam ten sniper, jo? No, a to je první. Nedívej se na skóre, jo, hlavně. Ale jsem třetí na konci, jo? Ale furt jsem před tebou. No ale jenom bude. Já jsem fakt před tebou. A jo, jsem vlastně, no. Trošku málo, jo, no ale furt mám daleko víc než ty, jenom taková trapná šedesátka. Jenom tenhle. A furt jsem lepší než ty? Ale takhle je tady naspoň nějaký čert. Je úplně jakoby hnědej a master, nebo ne. Kde je čert? Tamhle pod mnou. Já nevím, jestli už jen nekilnul, ale jsem už jen nekilnul. A ten je u mě určitě první, ne tak druhý je u mě. Ty se hodíš podle skinu, a? Jako to, tady vidíš? To je čert, jo. Ty to pan! Dal jsem mu ban! Ještě počkej, dal jsem mu ban? To taky je ban zase, to si děláš srandu a volačení. Počkej. Mákni. Počkej. O. Já tady. Já nevím, jestli to je nějaká konfigurace nebo co to je. Tak si to hodně, no. Jo, a tady. Jsi křížkem, ty jo, jsi hroznej. Jo.
Tak já snad nemohu lajt, míš? Tuhej, a já taky. A ona ta holka někde určitě je tam. Jo, taková ta sniperka. Jo, to je někde nahoře, ona vůbec nechodí. A moc zase tak dobrý skóre nemá. Protože nás furt zabíjí. Nějakej Nemůžeme, chceme tam dát náš. A čem je to? Já to viděl. Dači, to je upíří chvát. Já upíří pouze na druhé. Co se vsadíme, jo? Já myslím, že je to upíří chvát. Neboli vampir. O co se vsadíme? Ty vole! Jo, už jim jde! Jde zase! Nemusíš nám říkat, tak kdy pokaždý tě zabijou, to by bylo furt slyšet jenom zase. No, tady byla furt. No, jasně, to já jsem určitě furt zabijí. Kupi kurace! No, skvělý. Tak se nám zase připojí obroučku. Jak? Friends, Anna, klikneš na mě. Teď mu to... Muska. Teď jsem tak dobrý. Ty jsi lámoš. Jak si říkáš? No, jak jsi říkal, že mám dát? Friends. Můžeš mě tam? Jo. Na mě klikni, ne? Chápec? Už jsem to dal i po bane. Jo. Co tam? Koukám, že mám o dost lepší skoro než ty. Ale já teďka budu mít nová skoro, ne? No, vynulovaný, ne? Jo, kvůli to, ne? No, vlastně, kvůli mě. Takže... Tak jsem mě zabil. Ty oni mají skoro samý sniper mi přijde. No co snad, kromě jednoho se tam... A ten holka a ten čert, ty jsou snad tam nejlepší. Asi kromě jednoho nebo dvou se tam snad všichni snipři. A ten čert a ta holka, ty jsou nejlepší. Čert mají tam druhý skóre. A dobrý noc, tady jsem do vody. Ne, já mám už ten menší. Nebo je? Není. Ty, a je nás bude jednoho víc. A já si počítám za dva, takže. Ty jo! Ty asi kill, tak nám budu střet, tam bude ležet. To je asi tak. Jo, což ty. Počkej, já použiju dračí chmat na tebe. Už jsem to použil. A víš, že ten tvůj pořád? To je na věži na tvůj chlapa. Se na něj podíváme. Koukej, on jde. Jsi tam za ním vlezu? On už tam má asi ne. No už tam není. Pozor, tady hodně dolečí. Jak on brnul? Jo, on kill mě jsem dal.
To je hrozný, když vás nesundá ten, tak vás sundá zase onem. Hruza, hruza, hruza. Samý smrti. Jaký tým Cortez? No a tak chvíličku už to ukončíme, jo. No, protože má tušení, mně přijde, že už hrajeme docela dlouho. Já si chci ještě zahrát Fifu. Jsem hrozně začal jsem hrát Fifu, tě. Úplně, pro tým musím hrát. Zase! Hele, on mě zabil i přes den. To je třeba nějaký ultra dobrý. Třeba to ultra. Pojďme. Pojďme. 92. No tak já si všechno poznačil. O, já se ní nevymluvej se. Prosím vás, nižší skóre. Tak nevím, kdybych tady nebyl, tak možná to vyhraje. Tak určitě, samozřejmě. Vlastně věřím ti. Jde zase. Ano, a dneska se zase rozloučíme, co? To už je tak bude 10 minut. No, tak ti teda řeknu, že je to tak 20. No, tak ty budu 23 minut odhadem. No, prostě už je to čas. Že vlastně jdeme se zase na nějaký místě, jo. A tam to ukončíme. Ne, že tě tam zase milionkrát zabiju, než to budu vidět. Třeba jo. Tady, když tam zase bude ta stará. Hele, pojď za mnou, jo, hned tak se objevíme. Jo, já chci ještě nazbírat nějaký bod. Tak určitě. Samozřejmě. Kde jsi? Tuj. Co za mnou? Já tady. Vidíš mě, jo? Já vím tvoje houslisku. A nakolik by máš ty housle, houslisto? Co? Nakolik by máš ty housle? To nejsou housle, to je viola. Co to je? A nakolik by je máš? To je jenom pro chytrý. A máš na furt? No, mám ji na furt, no. Spojíme se. Pojď sem, na loď. Já si sem stoupnu jako námořník, ty si stoupni pode mě jako poddaný. Takže poddaný, klaňte se mi. Klaň se mi. Máš štěstí. Co? Klaň se mi. Takže pro dnešek to asi... Co jsem říkal? Že na tebe hodím sud. Jo, tak ty granáty, jo, tak jsme si nedomluvili. Je to opěří chvát. Opěří. Opěří. Ale ty se máš, ty máš víc nábojů, já mám co 20. Ano, takže... rozloučíme se s vámi na lodi. Ms. Slinka. Ano. Tak se jmenuje tato loď, poznal jsem to podle toho nápisu. No, takže pokud se vám video líbilo, dejte like. A jestli ještě nemáte odběr, tak vám radím dejte ho, protože odběr je fakt super věc. No jinak přeju krásný a veselý, super skvělý Vánoce. Ať máte hodně dárečků. No a napište mi klidně nějaký pěkný koment. No a ještě před 5 vteřinama jsem vám chtěl něco říct. A jo, už jsem... Jestli jste se dodívali až sem, tak napište do komentářů. Marťas je nejlepší. A za to napište 3 tečky. A za to smajlíka. Vím, takže mějte se, ale už je definitivní konec. Ty pokletni. Pokletni.